budově bývalých městských lesů v ulici Československé armády v Příbrami byla ve čtvrtek 15. února symbolicky přestřižená páska a tím otevřeny opravené prostory, které budou sloužit jako nové zázemí humanitární organizaci ADRA. Otevření se kromě zástupců města a ADRY zúčastnilo několik hostů a také studenti, kteří jsou do projektu ADRY zapojeni. Já jsem za to určitě moc rád, protože prostory, které jsme měli doposud, tak byly výrazně menší a vlastně tím, že se ten tým dobrovolníků rozšiřuje, tak jsme hledali nějaké prostory. Já jsem moc rád za to, že tady tyto prostory město nám nabídlo i za takovou tu přátelskou cenu, která je pro nás jakoby důležitá, abychom to mohli realizovat. Ještě než nové prostory začaly sloužit svému účelu, proběhlo malé zhodnocení jak činnosti příbramské ADRY, tak prezentace zapojení studentů, jak do výuky klientů, tak při opravě těchto prostor. Tak já si pamatuju ty prostory, které byly vlastně v tom původním stavu, opravdu teda ošklivé, oprýskané, a já se strašně vážím práci studentů, stejně tak jako nesmím opomenout i skauty, protože všichni přiložili ruku k dílu a ty své prostory si zhodnotili je vlastně i městu. Dneska jsme tady proto, že město nám tyhle prostory propůjčilo k tomu, abychom mohli doučovat děti, které potřebují naši službu. Jsme humanitární organizace ADRA, která máme projekt Kamarád hledá kamaráda a doučujeme děti. Doučují vlastně ne my, ale doučují je studenti. My jsme sídlili teď malinko dál na ulici Československé armády 5, kde ty prostory už byly pro nás malé. Měli jsme je taky od města a za to jsme velice vděční. A vděční jsme ještě víc za to, že právě se nám to rozrůstá a ty prostory už byly malé. Proto jsme požádali město o to, abychom mohli mít větší prostory, což je nevyhnutné proto, aby jsme mohli přijmout další děti, které to potřebují. Když se teď na nás diváci dívají a chtěli by třeba přihlásit své dítě na doučování nebo do tohoto projektu, co mají pro to udělat? Stačí, když nás najdou tady právě na tyhle adrese Československé armády 145 a nebo na ospodu nebo ve škole se můžou doptat a určitě doporučení dostanou, kde nás najdou, dostanou i kontakt.